mi, abych vás přivítal při další významné události našeho města, jakou je bezesporu rekonstrukce pětní síně, kterou jsme si my všichni a naši občané především a pozůstalí dlouhodobě přáli, samozřejmě i po boku pohřební služby, která u nás tady působí v Prakaticích. A na základě projektu pana projektanta Pernekra jsme přistoupili k aktualizaci této projektové dokumentace v loňském a letošním roce, tak abychom v letošním roce mohli tuto stavbu zahájit. Z výběrového řízení vzešla společnost Luspol, zde od nás z Prachatic, a jejími subdodavatelé byla společnost Hopi SRO a společnost Polis SRO, taktéž od nás z Prachatic. Technickým dozorem investora byl nám všem známý Zdeněk Mrzena. Celková rekonstrukce, včetně veškerých nákladů s tím souvisejících, byla za 3 milion 63 tisíc korun, a to sice včetně daně z přidané hodnoty, a cena kované plastiky, která bude ještě umístěna na této stěně podél toho chodníku, která má inspirovat symbolizující cestu života, by měla stát 124 tisíc korun a měla by být osazena v podzimních měsících. Mohu říci, že tato pietní síň v té původní podobě byla vystavěna v polovině 70. let minulého století. Poslední úpravy proběhly v letech 2000 a 2001 a tato zásadní rekonstrukce, kvůli níž se tady scházíme, byla započata 4. dubna letošního roku a ukončena 2.8. letošního roku. Dostavbou stávajícího přestřešení, které tady všichni známe, které bylo podepřeno sloupy, tak se zvýšila kapacita, což byl jedním z hlavních důvodů té původní pietní síně, že kapacita byla nepostačující a mnoho lidí častokrát stálo venku. A mohu říci, že ta kapacita se zvedla z původních 51 míst na celkových 143 míst. Z toho 32 je míst k sezení a 111 je míst k stání. Možná se někteří zeptají, proč ještě například nebyla přestřešena i tato část, tak jak ji známe z minula. Je to důvodem toho, že se nacházíme v ochranném pásmu významné památky, a to sice kostela Petra a Pavla, kteří je zde u nás na hřbitově jako nejstarší to objekt nacházející se na území města Prachatice, a z tohoto důvodu jsme museli samozřejmě splňovat podmínky, mezi nimiž byly i podmínky památkové péče. Proto jsme zvolili tu cestu jít cestou rekonstrukce té původní pietní síně, a před kterou se nyní nacházíme, a čímž byla zvětšena její kapacita. Zároveň zde, kromě té kapacity, jsme došli k tomu, že byla vyměněna kompletně střecha, byly vyměněny klempířské prvky, které se na ní nacházejí, byla kompletně zateplena celý tento objekt. Má novou fasádu, ale také i vnitřní uspořádání uvidíte novou dlažbu, ale je možné taky vidět kamenný katafalk, který je obestavěn kamenem. A některé další prvky, jako jsou třeba, že nově bude moci být pozůstalým dána možnost pustit si projekci. Vím, že některé takové dotazy tady byly, jestli je to možné, to znamená projekci týkající se třeba toho aktuálně zemřelého a podobně. Takže uvidíme, jak i toto bude požadováno, jak to bude využíváno. Věřím, že tato pietní síň splní ty základní předpoklady, které jsme od ní chtěli, a to sice zvýšení kapacity a samozřejmě důstojné umístění, včetně vzhledových podmínek na území našeho krásného hřbitova, který tady u nás v Prachaticích se nachází.